Dobrý den, vítejte u zkoušky z matematiky 19. ledna. Zkouška začíná v 8.30, končí v 10 hodin a projdeme si ty jednotlivé příklady. Celkem 13 příkladů, 14. je zadání toho, co dělat dál. Až na první dva příklady mají vždycky úlohy okamžitou odezvu a uvidíte, jak na tom jste. To si potom člověk může zkontrolovat v hodnocení. Úlohy 1 a 2 to jsou nejlukrativnější, co se týká bodového zisku, a tam úlohu naformuluje člověk a vyhodnocuje zase člověk se zpožděním. Takže první úloha, diferenciální rovnice. Předpokládejme, že sledujete množství enzymů v rostlině a víte, jakým způsobem je tento enzym produkován, jakým způsobem vstupuje do dalších reakcí. Navrhněte vhodný model, čili když množství toho enzymu si označíme třeba x, tak rychlost, jakou se mění to množství, jakou se navyšuje, tak je, že ten enzym je produkován rychlostí, která je úměrná množství chybějícímu do maximální koncentrace. Tu maximální koncentraci si taky budeme muset nějak označit, třeba velký X, ale to by se škaredě psalo, tak třeba velký M. A když chceme spočítat, kolik chybí do toho velkého M, tak to bude M minus X. No, to znamená, že to bude odpověď na tu, to bude ten model 1. Model 2, enzym je chemickými reakcemi spotřebováván, toto spotřebovávání je konstantní rychlosti, máme opravit ten model 1, tak, aby tam byla započítána spotřeba konstantní rychlosti. No, čili k té produkci přidáme spotřebu se záporným znaménkem a konstantní. A máme modifikovat model, který jsme teď zrovna napsali, a to tak, že ta produkce nebude rychlostí, která je uměrná tomu m minus x, ale reakce produkující enzym, tak tento enzym produkuje rychlostí, která je nepřímo uměrná množství enzymu. No, čili nepřímo uměrná je k lomeno x. Jo, a to spotřebujeme nechat konstantní. U modelu 2 a 3 rozhodněte, zda má model stacionární řešení a zda je stabilní. Čili k krát m minus x, to je přímka, která na ose x prochází mkem a je klesající, tak to se mi úplně nepovedlo. Tak to tady doladím, takhle. A Q je vodorovná přímka, ta může vypadat buď takhle, anebo v závislosti na tom, kde to Q je, taky takhle. Jo? Čili průsečík tam je buď jeden, nebo žádný. A K lomeno X vypadá takhle. Q je vodorovná přímka, když tam je to takhle namalované, tak vždycky, ať to K nebo Q je jakékoliv, vždycky tam bude jeden průsečík. No, čili tam bude jeden stacionární bod. Tak můžeme jít na to. Třeba rovnice popisující chování podle prvního modelu je. Tady si můžeme zapnout rovnou náhled. Derivace x podle času je jak to tam bylo? K krát m minus x, kde x tady mě dělá akorát na plechu připínání české anglické klávesnice, tak já možná nejdřív to napíšu s tou českou klávesnicí celý a potom tam doplním ty značky, které jsou potřeba. Dx je množství enzymu, k je konstanta uměrnosti a m je množství enzymu odpovídající maximální koncentraci. Za
tak a už jenom doladit, aby teda ty matematické výrazy byly zapsané jako matematické objekty. Máme. Matematickým vyjádřením druhého modelu je rovnice a potom přidáme tam, kde Q je spotřeba. Máme to kvěčko, máme. A napíšem tu rovnicu, to se dá vlastně zrecyklovat to, co jsme už napsali, a jenom přidat minus Q. Tak, ať si to co nejvíc zjednodušuju, tak třeba matematickým vyjádřením posledního modelu je rovnice, tady je potřeba teda vzít ne tu přímou uměrnost, ale nepřímou uměrnost, čili konstanta lomeno k. A to, že Q je spotřeba, to už jsme tam napsali, takže už tu tečku ukončíme větu. No. Možná bych mohl teda tady hezče psat ty derivace, takže to Dčko napíšu textovým fontem, ale dejme tomu teď spěchám, nechci se zbytečně stresovat a takhle, to je taky celkem srozumitelné. V posledním případě má rovnice, to jsme si ukazovali, jeden stacionární bod, který je stabilní. Když ta hladina je malá, tak se ten enzym produkuje vyšší rychlostí a doroste to do toho stacionárního bodu. V prvním případě je buď jeden nebo žádný stacionární bod, pokud stacionární bod existuje, je, a teď stabilní nebo nestabilní, tak to šikmý, to je ta produkce, vodorovný, to je spotřeba. Když budeme tady k napravo od toho stacionárního bodu, tak spotřeba je vyšší než produkce, to znamená, že se snižuje ta hodnota a tady je to naopak zvyšuje. No, to znamená, že ten stacionární bod je stabilní. Tak, napsal jsem toho spoustu, možná bych mohl odeslat, ať tam vidím, co jsem napsal, jestli to je v pořádku, prolítneme to, snad ano. Rovnice je rychlost, je uměrná chybějícímu množství, kde je množství enzymu, k je konstanta uměrnosti a tak dál. Matematickým vyjádřením, tak už to píšem 8 minut, tak samozřejmě dalšímu příkladu. Napište definici derivace. Takže definice derivace funkce f, nebo třeba fx. A zase se můžu zapnout ten náhled podle proměnné x, ale to je vždy většinou myslí automaticky, je. A třeba napíšem tu derivaci pomocí podílu diferenciálu. Tak to je zlomek, rovná se tam patří, kde v čitateli je změna funkčních hodnot, ve jmenovateli je čas, jak dlouho ta změna, za jak dlouho ta změna nastala, tady to zlomek jsem já psal nějakým omylem. A potom se to limitním procesem stáhne k nule.
ten čas, na kterým se ten ta průměrná rychlost počítá. To je definice derivace. Vyjadřuje rychlost, s jakou se mění funkce f v závislosti na x. To je, jedná se o změnu veličiny f při změně veličiny f o jednotku. Tak dvojka, tam ještě mám nějaký překlepy, vyjadřuje. O změnu takže derivace teploty chladící kapaliny udává v jednotkách stupeň Celsia za hodinu. No, protože teplotu měříme v stupních Celsia čas v hodinách podle zadání, čili v jednotkách stupeň Celsia za hodinu. Rychlost, s jakou klesá teplota této kapaliny. Kapaliny. Ještě tam český českou kontrolu pravopisu. Tak když T je minus 5 plus 70 krát E na minus T, tak derivace teploty podle času bude 0 plus 70 krát minus 1 krát E na minus T. A když za čas dosadíme 0, tak máme 70 krát minus 1. Když T bude 0, tak to je minus 70. Tak, čili to bude odpověď na trojku. Máme vypočítat derivaci v nule, včetně jednotky. Jo, jednotka bude 70 stupňů Celsia za hodinu. Derivace no to napíšu třeba zkrácenějc, jít s čárkou v nule. Nebo derivace v nule je t s čárkou v nule rovná se minus, jsem to zapomněl, 70 krát minus 1 je minus 70, tak tady mám napsaný tak nějak nepětně. Stupňů Celsia za hodinu a udává, že za hodinu nebo a udává, že rychlost ochlazování
ochlazování, a se tam zobrazuje ten náhled, tak to posunu na počátku měření času, třeba to by vydá tomu, to rovná se 0, je 70 stupňů Celsia za hodinu, to je každou hodinu by teplota klesla o 70 stupňů Celsia. Ano, pochopitelně to je teda teplota v tom okamžiku, ono, když si člověk řekne, že by ta teplota klesala 10 hodin, což klidně může, takže by klesla o 700 stupňů Celsia, což je nesmysl, ale víme, jak to interpretovat, že se jedná o okamžitou rychlost, která se během těch 10 hodin určitě změní. Jo, tady možná ještě, jak to nevypadá tak příšerně, že ta 70 je jednou napsaná textovým fontem a jednou matematickým fontem, tak tam kolem toho udělám taky kulatý závorky a můžeme mít už potom na ty počítací příklady. Prima. Ještě zkontroluju, jestli mám všechno. Tak, v tepelné troubě teda tepelně modifikujeme dřevo ve tvaru krychle. Do středu krychle je zavedený teploměr, měřím teplotu jako funkci času. Co to bude derivace teploty podle času? No, čili to je rychlost, jakou v tom daném místě, kde je ten teploměr, čili v tom středu krychle roste teplota. No, čili to je vlastně změna teploty za jednotku času. Tak, máme další level ve znalostech a jdeme na výběr z možností. Tak definice derivace funkce je tady. Aha, tak tady náhoda nám přihrála, že zrovna si můžeme zkontrolovat to, že odpověď na otázku číslo 2 byla správně. No, hold, někdo má štěstí. A vlastně během toho, co jsem o tom povídal, tak jsem řekl i odpověď tady na tuhle tu otázku, že to je změna funkce na intervalu mezi těmato funkčníma hodnotama, mezi x a x plus h. Čtvercová matice, která má vlastní směry ve směrech jednotlivých souřadných os, tak ta je diagonální, to jsme počítali jako příklad ve cvičení, strašně důležitý. A zdůrazňoval jsem, že je důležitý. A sigma, to jsou, to je výkon ze zdrojů ve stavové rovnici. To je ten člen, který neobsahuje derivaci ani podle času, ani podle prostorové souřadnice. A když máme soustavu lineárních rovnic, to znamená a krát x rovná se b, tak to x se tam vyjádří tak, že se ta matice zleva vynásobí inverzní maticí a na minus první, tak aby se to tady pokrátilo na jednotkovou matici a ta potom se tam musí psat, čili x rovná se a na minus první krát b, je to ta poslední možnost. Tak, fajn. Při odstraňování kontaminace se kontaminant rozkládá rychlostí úměrnou množství toho kontaminantu, čili rozkládá se, to bude minus. Konstanta úměrnosti je k, množství je x. A máme doplnit předpoklad, že po ošetření vločkovacím přípravkem se rozklad urychlí přidáním dalšího procesu, který probíhá rychlostí, jo, čili zase rozkládá rychlostí úměrnou, konstanta úměrnosti má být L, čili L krát druhé mocně množství toho kontaminantu x na druhou. Prima. Tak a můžeme na další úlohu. Ještě jsem tam upravoval číslování. Tohle to je, myslím, profláknutý příklad, který jsme už řešili některým videjku možná jednou, dvakrát. Takže mají derivaci té rychlosti podle hmotnosti. Když mám V je 12 krát m na jednu šestinu, tak derivace rychlosti podle hmotnosti bude 12 krát 1 šestina m na
1 šestina minus 1 minus 5 šestin, čili 2 krát m na minus 5 šestin. 2 krát m na minus 5 šestin. A jak to potom bude s tou lineární aproximací, čili když budeme uvažovat funkční hodnotu plus potom derivace, čili tam jenom za to m dosadím tu hodnotu, krát m minus 4,3, no, protože lineární aproximace je funkční hodnota v tom bodě, který mě zajímá, já si označím třeba m0, plus derivace v tom bodě m0 krát m minus m0. To jsem možná mohl napsat jako začátku. No, čili tady je rychlost v tom bodě m0, to je tady, plus derivace, čili věřím, že jsem spočítal tu derivaci správně tady a za m tam dosadím 4 třetiny, to je derivace počtená v tom bodě m0, krát m minus m0, a to m0 jsou 4 třetiny. A když spočítáme ještě jednu derivaci, když teď to zderivujeme, tak tam bude 2 krát minus 5 šestin krát a tak dál, bude to záporný. A když ta druhá derivace je záporná, tak ten růst je čím dál menší, jo? Čím dál menší, a to znamená, že ta funkce se nachází pod tečnou a ta lineární aproximace nadhodnocuje. Tak jdeme na to, máme to správně. Hra. Město, který roste měnící se rychlostí, chcem mít počet obyvatel po 3 letech a T je čas v měsících. Čili teď těch obyvatel je 5000, čili k tomu 5000 musíme přidat, kolik jich přibude za 3 roky, za 630 měsíců, což bude integrál z rychlosti, protože máme zadanou rychlost. Není to těžký. Derivace a integrály. Integrál z 3T na druhou. Plus t na třetí, tak to bude 3x t na třetí lomeno 3 plus t na čtvrtou lomeno 4. Tyto dvojky se zkrátí, čili tam vychází t na třetí minus t na čtvrtou lomeno 4. Když máme na intervalu od 0 do 5, tak dosadíme horní mez, to znamená za tečko 5 do té primitivní funkce, minus, a pak tam dosadíme dolní mez, ale když se tady dosadí za to tečko dolní mez, tak vyjde 0, tak to ani psát nemusím. A derivace 3t na druhou je 3x, derivace t na druhou je 2t, plus a derivace t na třetí je 3x t na druhou. Ups, tady to mám špatně. Jo, tady Bůh ví, proč tam naskočilo minus. Má tam být plus. Asi překlad. Charakteristický polynom. Takže potřebuji spočítat determinant z 10 minus lambda, minus 24, 4 a minus 10 minus lambda. Takže to je 10 minus lambda krát minus 10 minus lambda minus 4 krát 24, čili 4 krát minus 24, to znamená 4 krát 24. Tak tady tohle z toho vychází lambda na druhou minus 100 a tady vychází plus 4x24, to je 8096, to je lambda na druhou minus 4. Možná, no vlastně tady ty kořeny jsou jednoduchý, plus 2 a minus 2, máme je
vypsat v libovolném pořadí oddělení čárkou, tak povedlo se. Tak jsme na tím 25 minut. Tohle to je zase příklad, který je poměrně profláknutý, jenom teda jsem ho takhle naformuloval ne pro teplotu, ale pro vlhkost. Takže když mám koncentraci 3x na druhou minus 2x na třetí plus 2y plus 1, tak derivace podle x bude 3 krát 2, to je 6x minus 6x na druhou. A tady bude potom 2 krát 3x na druhou. To je taky první derivace toho gradientu. Derivace podle y je 2. Tak mohli bychom si to možná zkusit potvrdit, že to máme správně. Pět pokusů, to je spousta času. Spousta možností, jak si to vyzkoušet. Minus 4, minus 1, minus 1, 2. Krát a tu ten gradient, tady máme napsaný 6x minus 6x na druhou, 6x minus 6x na druhou a 2. Tak abych si to možná mohl zvětšit. Možná bych nejdřív tím mínusem vynásobil tu matici, ne, nebo ne. Rovnou to budeme psat. Máme lineární kombinaci vektoru 4 minus 1 a minus 1, 2. A koeficienty jsou 6x minus 6x na druhou a 2. Celý si to potom násobí minus 1. No, to je to minus, který mi vlastně říká, že tok je ne ve směru nárůstu koncentrace, ale ve směru poklesu koncentrace. Čili minus, a tady bude 6 x 4 je 24x, minus 24x na druhou, minus 2. A dole bude minus 6x plus 6x na druhou plus 4. Násobí se to minusem, čili 24x na druhou plus 2 minus 24x a 6x minus 6x na druhou plus 4. Tak to zmenšíme. A ten tok je teda 24 krát x na druhou plus 2 minus 24x. Opisuju to z toho, co jsem teď napsal. 6x minus 6x na druhou plus 4. A máme tam dosadit za x jedničku, čili to těch 24 minus 24 se odečte a zbude tam tady jenom dvojka a tady 6 minus 6 se taky vlastně odečte a zbude jenom 4. Tak to je jednoduchý. Divergence. To znamená, zase potřebuju si to možná zvětšit, abych to měl vyšší, větší. Toto je ten tok. Divergence toho toku. To bude parciální derivace podle x, té první komponenty, 24x na druhou plus 2 minus 24x, plus derivace podle y z té druhé komponenty. Ta druhá komponenta vůbec žádný y neobsahuje, jo? Čili to vlastně se s tím ani nemusíme obtěžovat, tam bude derivace něčeho, co na tom y nezávisí. No, čili derivace vlastně něčeho, co je vzhledem k tomu psán konstantní. Derivace konstanty je 0. Tady máme 24 krát 2, to je 48x plus 0 minus 24. Čili 48x plus 24. Když tam za x dosadíme jedničku, tak máme 48 plus 24. To je určitě něco, co je kladný. To znamená, že ten tok tam zesiluje, to znamená, že tam klesá množství vody v tom daném vodě. A nemám to dobře, mám tam někde překlep. Tak si ho jdem najít. Už tady v tom
Čili já zkontroluji, že mám správně napsanou tu matici 4 minus 1 minus 1 2. Když to minus 1, 6x minus 6x na druhou, dvojka, když se to vynásobí 6x4, 24, to sedí, a když se tam otočí ty znamínka, tak v té druhé komponentě to sedí, tam pak bude minus 6x plus 4, jo, tady když se násobí tou minus jedničkou, tak tam místo té plus čtverky má být minus čtverka. No, čili tady potom bude minus 4. A tady jsem taky udělal chybu. Tam patří pochopitelně minus 24. Tak to je 24. Tak dva překlepy se mi tam vloudili, ale ještě mám 3 pokusy, tak snad to dáme. Hurá. To byla poslední úloha, takže když se vrátíme na to hodnocení, tak máme 49. Tady ještě jsem něco... No ne, pardon, pardon. Tady jsme. 19. ledna máme 70% bodů, 35 bodů z 50, budeme se těšit na opravu těch zbylých bodů, 32 minut, což si myslím, že zase až tak úplně špatný čas není, kdyby něco nebylo jasné, dejte se. Děkuji za pozornost.